Dobrý večer. Dnešní maximální teploty ještě na Moravě dosáhly 20 stupňů Celsia. Čechami se ale už kolem poledne prohnaly přehánky nebo bouřky. Mnohde byly i s kroupami a teploty začaly rychle padat. Zítra už budeme rádi, když se ještě někde vyhoupnou přes 10. Moc takových míst nebude, snad jen na jihu Moravy. Jinak čekejte i ve městech teploty typické pro březen. Když si to porovnáme se statistikou maximálních teplot za posledních 30 let, je jasné, že to bude jak v Praze, tak v Brně dost výjimečný případ. V Praze byla taková teplota 9. května jen jednou a v Brně vůbec. Nejčastěji bývá 20 stupňů a víc. Ještě dnes ráno byly v údolí Berounky vidět mlhy a nad nimi přibývající vysoké mraky. Zítra může v polohách nad 500 metrů nad mořem klidně padat sníh. Růžová je déšť se sněhem, tyrkysová právě sněžení. Během dne ale zůstane sníh jenom na horách. V noci bude ještě pršet nebo sněžit nejvíc. Zítra už by tak prudké deště přicházet neměly. Na Šumavě a v Jeseníkách může ovšem zítra touhle dobou ležet až 25 cm nového sněhu. A mám tu i vyhodnocení letošního dubna v Evropě. Po velmi teplém březnu převládají modré odstíny i u nás. Byl tedy většinou chladnější než průměr. Jenom v jižní Evropě a na britských ostrovech měli v dubnu teplo. Všechno je ale velice relativní. Když si klimatologové vzali dlouhodobý průměr z přelomu 19. a 20. století, s úžasem zjistili, že zažíváme už 628 měsíců po sobě, kdy globální měsíční teplota neklesla pod tenhle 100 let starý normál. Jinými slovy, kdo se narodil až po říjnu 1964, nezažil z pohledu celé země koule žádný opravdu chladný měsíc. A i příští 3 měsíce v Evropě by měly zůstat relativně teple. Sezónní předpověď ukazuje velkou pravděpodobnost, že průměrná sezónní teplota bude v létě vyšší než medián. V severní Evropě s pravděpodobností 80 až 100%. U nás mezi 60 a 80%. Přívalové deště prošly včera ráno jižní Čínou. V sérii bouřek napršelo za 7 hodin až 400 litrů vody na metr čtvereční. V městě Guangzhou se na 4 hodiny zastavila doprava. Silné bouřky můžou v promočených jižních provinciích pokračovat i v dalších dnech. V sobotu jsme mluvili o tropické cykloně Donna, která přinesla přívaly deště na ostrov Vanuatu. Potom nad Tichým oceánem dál zesilovala. Jako cyklon 5. kategorie na mezinárodní Saffir-Simpsonově škále je to 3. Teď míří k Nové Kaledonii. Vítr přesahuje 190 km za hodinu a zvedá 8-metrové vlny. My se teď ale podíváme na vaše obrázky, které jste nám poslali. Ten první je ještě ze včerejšího večera. Takhle vypadalo nebe v Náchodě. A tohle je ráno na Řípu. Když se podíváme na další obrázek, je jasné, že na východě Moravy ještě dnes převládalo modré nebe. Postupně se to ale měnilo. Tady vidíte radarové odrazy, na kterých se dobře rýsuje fronta, která přechází od severozápadu k jihovýchodu. Přes východní Moravu tedy bude teprve přecházet. Pro Česko to bude znamenat výrazné ochlazení, nejenom bouřky, které šly právě na této frontě, ale taky studený vzduch, který se od severu propadá až k nám. Zítra to bude znát hlavně na odpoledních teplotách. Ve středu ráno se to ale projeví i na minimech. Počítejte s tím, že spadnou pod nulu. Tady dobře vidíte, že hřeben vysokého tlaku vzduchu začne zítra zasahovat do střední Evropy. Ještě předtím ale zítra můžeme čekat hodně přeháněk, pak se bude oblačnost částečně rozpadávat. Počítáme taky s tím, že UV index zůstává na 5. A když se podíváme na noční teploty, budou mezi 5 a 1 stupněm Celsia. Převládat bude oblačno až zataženo, sněhové přehánky už od 500 metrů nad mořem. Zítra se budou stěhovat zpátky do hor, ale to až odpoledne. Jinak čekáme oblačno, přechodně i polojasno, oblačnost se bude hodně proměňovat a maxima jen mezi 6 a 10 stupni Celsia. Oteplení ve středu, ale pro ranní teploty to ještě neplatí. V následujících dnech potom počítejte s tím, že se budou teploty velice, velice rychle zvedat. Už ve čtvrtek kolem 17 a pátek a sobota budou až do 22 stupňů Celsia. Neděli a v pondělí se nepatrně ochladí, ale vidíte, že to ochlazení bude slabé. Teď události.